Tak pro dnešní den jsme si pro návštěvníky připravili různá řemesla. Vlastně vyzkouší se tady práci cukráře, kováře, podívají se, jak pracuje houslista, jak vyrábí housle, podívají se do truhlářské dílny, ke včelařce a k paní, co plete orobinec. Co já vím, akorát tu jednu takovou pověru, že se nesmí prostě položit jako kladivo na kovadlinu, proto se říká, jako že by v noci strašili v kovárně čertí, že by tam lítali. A můžu vám říct, že i vlastně mladí kováři jsou, jako to dokážou dodržovat a furt tak jako tu pověru dodržujou. Vyjma vrchní desky, která je smrková, tak vlastně všechny ostatní hlavní části houslí jsou javorové. Časově to vždycky záleží na tom houslaři, jak je rychlej, jak je zručnej, nebo co vlastně dělá, ale mě konkrétně to zabere tak zhruba 2 měsíce a vychází se vždycky z nějakého klasického modelu, ať je to model Stradivari, Guarneri, podle toho, co zrovna chcete vytvořit. Podle těch modelů si vytvoříte šablony, různé příložky, který potom následně používáte při té samotné výrobě. To znamená, nejdřív si uděláte boky houslí a podle těch boků si potom uděláte přesný tvar vrchní a spodní desky, který těma procesama vlastně dokončíte. Zkompletujete korpus, následně k tomu uděláte hlavu, všechno zkompletujete, doladíte, nalakuje se to, no a připraví se pro hráče. Myslím, že dnešní generace třeba moc ani třeba nezná všechny ty nástroje, tak aby se podívali vlastně, jak co vypadá a jak se s čím pracuje.